Kapitola 9. Zatroubil 5. anděl. A viděl jsem, jak hvězdě, která spadla z nebe na zem, byl dán klíč od jícnu propasti. Otevřela jícen propasti a vyvalil se dým jako z obrovské pece a tím dýmem se zatmělo slunce i všechno ovzduší. Z dýmu se vyrojily kobylky na zem, byla jim dána moc, jakou mají pozemští škorpioni. Dostali rozkaz neškodit trávě na zemi ani žádné zeleni, ani stromoví, jenom lidem, kteří nejsou označeni Boží pečetí na čele. Ale nebyla jim dána moc, aby lidi zabíjeli, nýbrž aby je po 5 měsíců trýznili. Byla to trýzeň, jako když škorpion bodne člověka. V ty dny budou lidé hledat smrt, ale nenajdou ji. Budou si přát zemřít, ale smrt se jim vyhne. Ty kobylky vypadaly jako vyzbrojená válečná jízda. Na hlavách měly něco jako zlaté věnce. Tvář měly jako lidé. Hřívu jako vlasy žen, ale zuby měly jako lvy. Měly jakoby železné pancíře a jejich křídla hřmotile, jako když množství spřežení se řítí do boje. A měli ocasy jako škorpioni a v nich žihadla, aby jimi trýznili lidi po 5 měsíců. Nad sebou měli krále, anděla propasti, hebrejským jménem Abaddon. To znamená hubitel. První běda pominulo a hle, už jsou tu 2 další. Zatroubil 6. anděl. Uslyšel jsem jakýsi hlas od 4 rohů zlatého oltáře, který je před Bohem. Ten hlas nařídil 6. andělu, držícímu polnici. Rozvaž ty 4 anděly spoutané při veliké řece Eufratu. Tu byli rozvázáni ti 4 andělé připravení na hodinu, den, měsíc a rok, kdy mají pobít 1/3 lidí. A jejich jízdních oddílů bylo 200 milionů. Slyšel jsem jejich počet. A ve vidění jsem spatřil koně a na nich jezdce. Pancíře měli ohnivé, rudě zářící a žhoucí sírou. Hlavy koní byly jako hlavy lvů a z jejich tlam šel oheň, dým a síra. Touto trojí pohromou, ohněm, dýmem a sírou ze svých tlam, usmrtili 1/3 lidí. Vražedná moc těch koní je v jejich tlamách a v jejich ocasech. Jejich ocasy jsou jako hadi a hlavy těch hadů přinášejí zhoubu. A přesto se ostatní lidé, kteří v těch pohromách nezahynuli, neodvrátili od výtvorů svých rukou. Nepřestali se klanět démonům a modlám ze zlata, stříbra, mědi, kamene i dřeva, které jsou slepé, hluché a nemohou se pohybovat. Neodvrátili se od svých vražd ani čarování, necudností ani krádeží.